My vás vítáme v dnešním videu. V dnešním videu budeme volat na prokletá čísla, takže musíme dělat rychle. Mám na to jenom 2 minuty, skoro 3. A jsem tady zase k tomu něco. První číselko vám hned napíšu. První číselko máme tady, jdeme volat. Řekli nám, není dostupný, ale existuje. Takže zavoláme později. A teď jdeme na druhý. Máme tady další a jdeme volat. Sorry, the toll-free number you have dialed is unassigned. Existuje. Je to hrozný, slyšeli jste to? Sorry. Máme tady další, jdeme volat. Počkejte. We're sorry. You have reached a number that has been disconnected or is no longer in service. Neřešte to, jdeme volat dál. Nějaký divný číslo, ale jdeme volat. Peludík. Co to ozval? Co ozval? To nebudeme řešit, my jsme úplně v šoku, my jsme to nevěděli, protože my jsme si to číslo jenom nějak napsali prostě. Co to má být? Jdeme na další prostě. Tak takový číselko, jdeme na to. Jdeme na krešma. Thank you for calling. Tip line. According to reports, To je poslední 4 číslo, hikers takže já entered the pustím. local area in mid-March. By April, communication from the group ceased. In October, the remains of graduate students Clay Foster and Sylvia Burnett, along with fellow hiker Liz Woodhaven, were discovered in the woods off Dylan Prescott remains missing. Authorities are seeking any information regarding the deaths of the 3 hikers, as well as the whereabouts of Dylan. Not come to this miserable place. Depression Valley will bring nothing. To bylo moc. My se s vámi loučíme. Sice víme málo těch, ale my se s vámi loučíme a uvidíme se u dalšího videa. Čau!